Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnes si spolu uháčkujeme tuto maličkou včelku. Dopracovala jsem se k tomu, že si uháčkujeme další věc kvůli tomu do minulém videu, kde jsem pletla, protože to mělo asi nejvíc sledujících. Takže jdeme na to. Vezmeme si jednu gumičku a háček. Třikrát odtočíme. Raz, dva, tři. Vezmeme si druhou gumičku a také třikrát odtočíme. Raz, dva, tři. Vezmeme si tři žluté gumičky. A dáme je na háček. Ty černé gumičky přetáhneme přes háček, aby byly na té černé gumičce. Určitě mi pak dolů do komentářů napište, co bych měla uháčkovat příště. Samozřejmě si příště ukážeme, jak si udělat takovýhle kryt na mobil. A pak si uděláme ještě někdy, co jsem vymyslela vlastně já. Takže vezmeme si tři černé gumičky a dáme to zase na háček. Žluté gumičky přetáhneme jako ty černé poprvé. Takhle to vypadá zatím. Zase vezmeme tři žluté gumičky. A dáme to zase na háček a přetáhneme černé gumičky. Takhle to vypadá. Teď si vezmeme jednu černou gumičku a dáme to na háček. Přetáhneme. Dáme na háček. Máte to takhle. Tu černou přetáhnete přes, takže vám vznikne vlastně takový uzlík. Takhle. A ještě, aby to mělo křídílka, tak si vezmeme dvě bílé gumičky. Doprostřed té včelky, třeba tady, takhle píchneme na háček. Dáme si tam ty bílé gumičky a přetáhneme tu celou včelku na bílé gumičky. Dáme si to na háček, zase ty zadní, dáte přes háček a utáhnete. Když máte, tak se nebojte vyndat ten háček. Vlastně vám zbyde, vlastně z toho máte takhle křídílka, tak si to pak upravíte a máte krásnou včeličku. Jestli chcete další videa, tak mi to nezapomeňte napsat do komentářů a napište mi tam určitě, co bych měla vyrábět příště. Pokud se vám toto dnešní video líbilo, tak nám určitě nezapomeňte dát like a odběr. U dalšího videa ahoj!